Čau lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska, ty vole, ty jsi kretén. Táte! Dneska jsem tady s novým členem, s Tobikem. Toto je nový člen. Vojtu jste viděli v minulém videu, ten má tady nějakou želvu postranou. Zelenou. A jestli tady slyšíte dostatečně, tak to je můj brácha. Můj tady ten kamarád Tobik, tak tady flaxí s Moonmelounem. A to je úplně uprdele. To je úplně uprdele a dneska vám ukážem, co my děláme, jak my jako hrajeme ten Grofa Garden, jestli něco děláme, nebo děláme prostě něco. On se točí. Takže já to nebudu zdržovat, dejte like, odběr a zvoneček. A jdem se přemístit. Jdem teď ke mně jdem. Kouknem se na tu tvoji kytku, pojď na kytku. Co dělám já? Já tady šetřím tu kytku, tady, Honigla. Můžete vidět Winstruck, Shocket, Hodge, Clay, Amber, Honeyglass, Frozen, Twisted Cloud Touch. Tamhle mám Moonmelouny, mám 3 sunflowerky a rozhodl jsem se, že... něco velkého vyrostlo. Co, počkej, rozhodl jsem se, že za 50 odběratelů, tak udělám livestream a budu rozdávat sunflowerky. Teďka můžeme k tomu Tobikovi. Něco vyrostlo. Ale tak je to takovejhle kanál, jestli jste to vědět. Je to takový... Já to nebudu. Tady Tobik má tady si šetří mushroomku a tamhle sunflower. Nebo ne nějaká rainbow, nebo co? Je tam Winstruck, Hodge, Frozen, Sandy a Cloud Touch. To jsem tam dal já, ten Cloud Touch. Tamhle má nějaký věcičky k tomu. A to nám nezajímá. A tady mám džungli, tam má džungla. Je to džungla. Tak jo, teďka jdem k Vojtovi. Ano, dám. Já mu zastíním zahradu. Vojta tady má beanstalk nějaký... Velký melon. No to ne, má tady nějaký loukat. Asi si šetří nějaký moonmelon, nebo tady tu liberty, ale... Tak já, tak hoši, počkej, Kole má Windstvur. Počkej, ty to máš Twisted. Vím. Hej, pojďte sem, hoši, pojďte. Pokni si to. Hej, už jdeme udělat konec videa. Jaký krátký, no? 3 minuty, to je krátký, no. Takže my se tady s váma, do píči mě tady ukazuje nějaký ten sambit. Dej vole, dej ten melon do prdele. Takže my se tady s váma s Vojtou a s Tobikem a se mnou loučíme. Takže začal ty vole, no a ty vole, tady jdem se zvířatama. Hej, proč ten tvůj dinosaurus mlátí do země? Tak se mějte a zatím čau. Čau. Pero, dejte like, odběr.